Tondo, ty jsi před zápasem mluvil o tom, že musíte dát rychlý góly a zápas v pohodě dohrát, to se povedlo, výhra 7-4, ty gól, 4 asistence, takže plány vyšly podle toho očekávání. Jo, tak chtěli jsme na ně vlítnout a rozhodnout to hned za začátku, což se nám povedlo, dali jsme hnedka 3 góly, škoda akorát, že jsme dostali jich tolik, ale to většinou tak bývá, že jo, vedli jsme, celou dobu jsme je přehrávali a oni z protiútoků nám tam vždycky něco dali, ale myslím si, že dopředu to z naší strany bylo dobrý, dozadu malinko horší. Spokojenost asi s přesilovkama, ty taky dneska šly, tak bylo něco třeba, co méně jste s tím byli spokojení, jestli vylučování, nějaký momenty utkání, se kterými jste byli spokojení míň? Byly tam z naší strany zbyteční fauly, si myslím, ale nevím, no, musíme to rozebrat na videu, ten zápas, a ty přesilovky ještě mohly být lepší, měli jsme plno šancí, bohužel, a tak můžeme být asi rádi za těch 7 gólů. Oproti Prostějovu, chtěli jste něco změnit a povedlo se to případně? Chtěli jsme změnit začátek utkání, no, což se nám povedlo a díky tomu jsme možná i vyhráli, protože ten konec už jsme nedohráli dobře tu třetí třetinu. Teď vás čeká zápas v Sokolově, budete chtít jít do toho s tím samým, to znamená dát rychlý góly a sehrát ten zápas stejně jako dneska? Určitě bylo by dobrý stejný začátek jako dneska, ale ten konec trošku sklidnit, no. A doufáme, že nám to vyjde a vyhráme.